vím, že to je to je ten čučo. Už je 10 metrů před nimi. Takže vysvětlováno zdravotné na 200 metrů překážek po našich technických problémech. Zdá se, že se bude jednat o závod Filipa Sasínka a těch ostatních. Nicméně to vůbec si jasně není na doma mišelství celé akce, protože tady se bojuje o umístění na mišelství České republiky. To je vždycky velká motivace pro všechny. Ještě jednou připomínám, že rekord mistrovství České republiky je 5.56.40. Pokud byste si to chtěl pomyšlet na národní rekord, tak nedržíme plnou šálu, to je 5.43.39. Na druhém místě zatím běží Sebastián Rošlenka z Mladé Boleslavy. Aktuálně druhý nejlepší bojec českých tabulek. A jestli se nebude podat rezum na třetím místě, třetí zatím i v českých tabulkách Matěj Pejdovič z Opavy. Na čtvrté pozici potom běží Jan Kovář, to myšlení. Takže to teď se máme Sasíně, Košlina, Brňovič a Kovář. To je zatím čtyřka, která aspiruje na nejpřednější místo nikdy. Samozřejmě Košlina s Brňovičem jsou na 12-15 metrů před Kovářem. Sasínek byl na kilometru někde za 2,55, tak odhadem samozřejmě, takže pokud by nezvolnil tempo, mohli bychom se dočkat dalšího vylepšení jeho osobního rekordu. A tím samozřejmě i rekordu mistrovství. Tak pojďme trošku potom pomoc, je to jeden z hodně dobrých závodů, který se si nechci zaslouží podnes, takže silou začátku do ulice. Nenechme se už tak tím, že už je 15 hodin. Samozřejmě, že i další borci bojují o medaile a o ceny naší myslí do osobní rekordy. Stále na vrchu si pošel dál na třetí Bejnovič. Na čtvrté místě Kolář. A za Kolářem zavěšený David Kotek z Českých Budějovic. Pojďme podél té dráhy, pojďme pomoct Filipovi a dalším klukům, ať se jim dobře běží. Všude jsou jinací lidé, všude je možná posudcová. Sami víte, jak je to příjemné, když vás někdo popožene. Teď se tam zdá na druhém místě se úplně Sebastián Rošlenka, trošku od Matěje Benoviče. A v této zkuse chce závěrečné šestistovce. Gratuluji přesně. Dobývá. Ještě jedna poučení má čas 4.44. 12 poslední čtvrtku. Není to nereálné určitě. No, o čtvrtek těsně před Beňovičem, tady se ještě stále může odehrát ze mnou souboj. Na tom čtvrtém, pátém místě je Kovář společně s Kotkem.
Tak to nic asi jiné, jak to máme čas 5:25 a je 230 cílem. Já jsem na tebě kouskovka po 36 vteřin, což samozřejmě není žádná legrace, když máte v cestě ještě hodní příkop a jednu sutou překážku. Ale Filip se nakopl teďka na tom hodní příkopu a pojďme mu pomoct, poslední stovka. 5:39, 5:40. Dáme to pod 5:56. 10 vteřin. A budeme si nakonec. Já to prostě. Já prostě.